Co všechno v dnešním díle uvidíte. A za to. Šmejde, vidíte prostě jak to člověk, já se to kopu a on tam prostě vleze. Já jsem tam byl první. A říkám, že tu máš druhý vlez, ne? Tak bychom si nic nebrali. To je moje tady. Lucky block. Emerald. Nevím asi za to jenom. A to. Tak čau, tady tady je Michal a Leny. Nazarec, zarec. A vítáme vás u minihry. A co to je za minihru? Je to Crazy Volos. Vybral si ji Leny a my už jsme si tady malinko testovali. Vidíte tam napravo v tabulce, že já už mám jeden kill. Leny teď dali jsme si dvě hry. Tu jednu tu jsme skončili na několikátý, ale tu druhou mě teda zabili celkem rychle, ale Leny skončil třetí. Možná ještě tady jako ukážu v chatu, tak to možná ještě bude vidět. Jo. Jo, tady vidíte, Leny třetí se třemi killy. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pořád čtvrtek, 11. srpna, je čtvrt na dvě odpoledne, asi před 2 hodinami jsme dotočili ten survival, kde jsme stavili ty 2 baráčky a no, jsme na serveru Hypixel, IP adresu bude to v popisku videa. A já myslím, že můžeme začít, takže já nás jdu připojit. Tak jo, počkej, já se chci určitě proběhnout tady potom. A... dáme si Lucky Mod. Jo. Ale já jsem tak nabuzený. V té země jsme ještě nebyli. Byli jsme v poušti a v džungli. Takticky, jinak... takticky jsme to vypli, takže čičí. To je taktika. Jinak v té minulý hře byli dokonce 2 Češi. Čupaka, nějaký... čupaka. Kde? A jo? Tady. Čupaka. To si musím dát screen. Ok, já taky vyčkej. Tak. Čupaka. Tak to taky pojde na ten jeho nick. Star Wars GV. Čupaka si hogo. Jinak v té minulý hře, jak Leny skončil třetí, byli dokonce 2 Češi, nějaký s nickem Dr. Bobík a druhej hra je prvé, nebo jak se jmenuje? Právě, právě. Aha, takže my si s nima pokecali trošku na začátku. A já doufám, že nám padne tež tolik lucky bloků. To no, mě předtím padlo asi 4 nebo 5. Něčí hlavu, tak si kup asi buď na lucky blok na zbraně, anebo Lucky block na armor. A lucky block, a ty jsi měl vyčorovat, až mi jde. No co jsi si skopl já? Co jsi si skopl já? A další lucky block. Emerald. Můžu hlavně kopat zlato a potřebuji kopat redstone, protože to je na ty věci. Emeraldy, zlato. Zlato měš tak prostě nějaký lucky nech, jo? Ne, že mě zase všechno vyčoruješ. Já potřebuji emeraldy aj. 9 emeraldů. Mám 4, že jestli Češky potom nějaký mám 6. Půjčit. Nějaký ti můžu půjčit. Říkám, že dá, říkám, že půjčit. Aha, tady už je bedrock. Mám další lucky block. Pak? Jo. Že mám... Zdravý, co mě teďka padne. Minule jsem měl asi 8 lucky bloků. Já jsem měl asi 4, jenom, že byla to takový halu, že jsem vykopal hnedka první blok a hnedka mě vypadnul. Tak mě taky, že? A další lucky block mám, z emeraldu. Já taky, už mám 4. No, 2 teda, no. Další už mám 3. Už mám 5. Tady ten lucky block mod je docela dobrý, tyjo. Uhlí, je mi na něco uhlí? Ano, vím. Jestli chceš něco. Chci. Kolik ještě je dobrý? Ještě 3 minuty, to je ještě čas. Stony. Mám další lucky block. Mě to nějak čoreš ty lucky blocky, ne? A další lucky block mám. Už mám 4. Kolik máš ty? Já 6. 7. Taky jsem hodil, jaký ho zrovna vypadá. Tady to si beru já tenhle redstone. Prosím lucky block, sakra. A mě spadl, lucky block. Tak. Redstone. Redstone, sakra. To má... Ještě 2 minuty. Má na ty lucky blocky dneska fakt štěstí, ty jo. Furt má na ně štěstí. Tak já si jdu nakoupit. Tak já si jdu nakoupit. Tady to je všechno vyčorovaný, jo, to už všechno vyčoroval. No, takže tady to je Sweet Longsword, já potřebuji jeden emerald, šajze. Já mám, no. Máš? Díky. Co má ten meč? O, mám Sharpness 2. Tak, mám jeden Longsword, takže tak, a ještě klasický chestplate tu. 10 goldů, 8 redstone, pojď sem. Potřebuju sakra.
Nej, tak pojď aspoň 6 plateů. Máš XPčka? Jo, spadli mi. Tak. Já si enchantuju tu 6 plateů, mám 8 level, či to mě něco pěkného mohlo padnout. Kolik je maximum tady? 7. Blast Protection 1, no nevím, jestli se mi to bude hodit, ale ok. Projektil. Ale Emerald jeden, čestě, jdu do té druhé. Ukáž? Ano, tady nic. Takže... A já se ještě vyberu vlastně ty lucky bloky mám, takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Kyblík s vodou. A XPčka. O, kolik jsem dostal toho redstone, ty krása. Přes tak. Ještě ten na jeden. Battle of Enchanted. Určitě si zkus koupit kbelík. S lávou? Jo. No, ještě my máme minutu, člověče, já to jdu ještě. Ještě kbelík s lávou. No, já si koupu toho vesničana, ne? No dobře, já to nevidím. Já ty mohl krát kbelík s vodou. A ten už mám. Aha. Tak já mám ještě jeden kbelík s tím. Ale počkej, já se nakoupím jedno za ty jabko. Aha, dvě, dobrý. O, mám dva lucky bloky. Jednu hlavu, sakra, potřebuji. Co jsem si tam? Mám 7 emeraldů. Jo. Chceš jeden? Bacha, 50 vteřin, no, připrav se. Jo, chceš jeden emerald? Kdybys měl ještě jeden, já jsem si koupil dva a mám sharpness 2 z toho. Hele, já dám ti... Je, jabka. Díky. Já si jedno nasadím už. Já tež, že... Jo, tu máš jednu tu lavu. Jo, tak. Díky. Počkej, a jde třeba místo krumpáče, že krumpáč asi už potřeba nebudu. Pojď sem, hej, pojď sem. Běžím. Doufám, že tež nečekaj. Zatím okay. Vidíme jejich niky, tak pozor, slovej se trošku za roh. Já na ně dám lavu. Doufám, že ty se nerozběhnu. A počkej, ten je dole. On je dole tam. No. Takže bychom šli k ním. Zkusíme se schovat dolů. Ne. Bacha. Jdou sem. Ne, nejdou sem. Počkej, nechám je, až se vymlátí, jo? Jasně. Počkej, tak si vidět, já napracuji. Hej, oni se vymlátí a my půjdeme do nich, jo? Jasně. A musíme jít potom rychlovka, až se dohýlou zase. Jdem tam? Jo, jdem. Mlátí se tam poslední dva. Mně se buguje kamera. Mně se vlastně třese kamera, sakra. Bacha, jde po tobě zezadu. No tak, já jsem myslel, že jdeš taky. No, že říkám, že se mi buguje kamera, sakra. To háje. Či ona tu nemá ti jak bugovat. Jo, to mi se zdivil, kámo. Mně se hrozně koušel obraz. Ne, já jsem umřel, sakra, debuji obraz. Jasně. Co? To nemá cenu, já jsem ho zapalil, měl 5 HP, já měl celé, jo, a dám mě na ranu. Fakt? A jak se ti mohla bugovat kamera? Prostě se mi furt vracela ten obraz. Teďka taky se mi furt vrací obraz, sakra. No, tak to jenom, jak se spawneš, tak to musíš počkat chvilku. A ty se zase nějak bugnul do bloku, tak proto. No. Já jsem prostě běžel a mě to furt dělal kamera dopředu, dozadu. Prostě jsem běžel a furt mě to takhle dělal dopředu, dozadu. Prostě to hrozně třáslo. Tak tu zbytečně neběhaj, jenom skákej. Radši poskákej, ty vole. Neskákej na místě, ne? Ne, jakože normálně půjdeš, ale bez sprintu. No, uvidíme. Jo, co je? Hot dog on... Albert. Kde? A já už ho vidím. Škoda, tady jasně, jsou ty dva Češi, ty jo. No, dobrý. Kolik ještě ty krása, ještě takových lidí, ještě 11 lidí. Tak počkej, tak jak to je, tady je červená zeď. Máme sousek, my jsme tady obklíčení. Mám akorát tady tu možnost, jednu napravo. To je docela problém, sakra. Nejlepší by bylo, kdybychom byli někde, kde je červená. Jako za tarasení úplně. Jasně. To bohužel není. No, není. Co, čekej, když mi jde. Já se všechno vyčoruje, už to vidím. Ty je pavučina blbá. No, já už celý den spadl lucky block. To já zatím žádnej.
Já už mám jeden. Jo. Kam je toho, co všechno čoruje? Vidíte ho lidi? Prostě ten... Všechno prostě čoruje. Dva. Jo. Jde. To on je za to, a hlavně musím těžit to za to, že to za to je tam docela... Ale konečně, první. Já třetí už. Hej, oni čorují ty emeraldy, to snad ne. Počkej, tam asi nechám. Hej, tady to je velký, tady těch jsou taky. A proč si kupuješ zbytečně ten Swift za těch 10 emeraldů? No, to se tam dá koupit. Tam je, že se Sharpness. Meč. Sharpness 1. No. A já jsem si koupil minule 2 a spojil je. No, se mi to bylo propastný. No, ale pořád silnější meč, že, než ten z Unbreaking, co tě dělá jenom rychle. Už mám 5 těch. No, tak stejně zapomeň, že jsme na 1.9 a že tady stejně je takový to blbý PvPčko. Počkej, já mám 1.8. A já mám 1.9. A ty tam máš to blbé PvP? Asi jo. Já nevím. Aha. A Lucky Block, konečně. A let's do this. Takže já mám 2 Lucky Blocky, takže nejdřív ty, schválně se dostanu. A Enchanting a Prut, no co je mi Prut. Sem. Sharpness, 9 emeraldů, sakra, potřebuji emeraldy. Druhá je. Zase všechno vyčoroval. Nevím se, kolik stojí čas plate. 10 goldů, já potřebuji 2 goldy. No. Říkám, prostě ne, všechno čoruje. No tak na, začínám 2 goldy. Díky. Že někdo neumí brát. Jak neumí brát, tyhle, tak já tam kopu a ty mě tam akorát proto vezeš. Jak mě to mám vykopaný. Říkaj, že neumí brát. To je, to? 7 chci. Chci level 7 přímo. 8 to nemám. Protection. 7. Protection 1, no. Blast a protection. Nic. Protection a... Protection. Aspoň bych měl ten meč, tyjo, aspoň nějaký. Takže to tam stojí, aspoň teda 9 emeraldů, potřebuji 2 ještě. Ty by taky tady mohly být na tom větší teda. Tak tady ještě někde nějaký emerald. Co já bych skupil speedko, ale já potřebuji 2 goldy. To bohužel nemám. Já mám 3 emeraldy, kdybych měl ještě 4, tak můžu si koupit normální meč a oenchantovat a potom spojit. Ale my jsme ještě nenašli žádnou nějakou místnostku. Nebo tu... Co? Truhlo by to chtělo ještě najít. No, jsem našel takovým to malým baráčku tady, se oenchantu. Ale nic tam není. No, tu jsem to jsem to vybral. Tady... Oenchantu. No, jsou vždycky 4, myslím, ty truhly. Jo. To já nevím, já nemám meč, já nemám nic, ty krásu. A co jsi skupil za ty emeraldy? No, za emeraldy nic, že mám jenom 7. Tak na, tu máš ještě. Hlavně, že jsi měl to, ti chyběl jeden emerald na meč. No, teď můžu ještě jeden emerald vrátit. Já si tady dám když tak vodu, kdyby mě chtěli zapálit. Hele, ať já si tady dám ten... Kemp? No, kemp. Ale potom ať nevidí ta druhá strana. Oni už jdou tady. Zakopit ještě tady za náma. Bacha. Já bych, ještě mám kam. Počkej, pozor. Dobrý, ne? No, dobré. Ať se pozabíjí. Teď to nejde vykopat tyhle ty sandstony. Ne, to je... Jo? Jo? Aha, ale tam nesmí žít. No, nesmíš, ale jdou vykopat. Hej, tam je někdo je. Tak. Jdem. Ať nejsme srabí. No. Díka.
Pojď. No, běžím, aspoň se mi teďka už nebuguje kamera. Tak. Bacha, červený, jo? Jo. Oni tam jsou, víš? No. Jdeme. Pojď. Nevšímaj si nás, nevšímaj. Zatím. Bacha, už u nás spí. Ty krás, pojď sem, ty šmíd. Co to je? Ty krás, co to je? Tyhle on má, ne, já jsem umřel tak. Na takovou dálku, ale tak... Třeba, že jsem to teď nenatačil. Ej, kam já jsem normálně prostě sharpness 1 na to meči, tyhle, já jsem umřel za celou dobu jenom jedno srdíčko, to prostě. Jedno srdíčko, za takový hitu prostě. Co, no, co jedno srdíčko, jedno HPčko? Co si teď mám dát solo proti sobě? Ne. Ty máš určitě, to se snad než ty své cheaty. No jaké? Nevím, už dělám nevím. Jaký máš. Tak ještě jeden tým nebo solo? Tým. Tak počkej, tak máme natočíno nějaký 20 minut, tak... Dáme poslední. Jo, dáme poslední. OK. Poslední hra. Když tady dělá, budeme asi chvilku čekat teda, no. A hele. Ze dvou na nás nemůžu. Čili hlídat akorát tady ty dvě strany teďka. My se tady, no. Počkej. Tam navíc nikdo není. Před náma a tam někdo je. Taky nikdo není. Zatím. Zatím, no. To bylo by dobrý, že jsme nikoho neměli zatím, to by bylo dobrý. Jo no. Ach jo. Jinak jak to vypadá, kde jsou ostatní? A tady je zrovna vedle nás, ale tam je za červenou. A navíc je sám. Navíc je sám tady ten jeden. Ne. Už ne, už je k němu DC. Škoda. Škoda, ale zatím to vypadá. Ale počkej, on mačká šip nějak. Co? Nevím, nás, šiptoval. Hello, it's my friend. A když skáčeš a prostě jako bys chtěl mečem to, tak dáváš kritiku. No to vím. Že kritiku dáváš, když se nedotýká země. Takže to prostě šápne sedná, já mu to celou dobu z 20 uberu na 19. Já jsem ho dvakrát uhodil, šel jsem dál a najednou mě zabil na asi 5 bloků nebo 6. Já jsem tam do něj asi 5 minut mlátil, no a prostě... 21. To je konec, ještě 11 sedí. Tak to, nestříhneme to. Tak ono to přijde naštěstí docela rychle, co jsi že v chvilku bylo 10, tak... To nechce stříhat, to je potom, od toho se to potom renderuje. No nemusíš stříhnout, na to můžeš si dát pauzu na video a pak jenom pokračovat. Se buguje. Co? S tím už mám zkušenosti, to se vždycky buguje. Mě ne. No tak to by možná nejemně, no. Speaking English. Yes. Yes, si jo, to je krás. Si. Si. Ja. To jsem to chtěl napsat, sakra. Ja. Já to chtěl napsat. No když máš ty v tom niku to CZ, tak jako... Ja, saludos. North, da. French. Da. Kdo je Čech? Da. Da. Co jsem napsal ten Astars? Das. I am gummy beer. Das vydání. Co to bylo? Co? To jsi nějaký šepot. Jo, to jsem byl já. Proč? Yeah. I'm gummy beer. Já. Da. Data. Datil. Data. Ach jo. A ten beacon to zase všem máš teď. A tady jsou všude beacony. Okay. Lol. Hel. Hla. Da. No už nejde odpůj, už to je vydržel. Jaj. Hurry up. Haribo. Dobrá. Tak Haribo. Hurry up, hurry up. The Lord... Join. Konečně. Lava laugh. Jdeme. Tak, konečně to lidi dá začíná, takže... 4, 3, 2, 1, jdeme na to.
Nelez tam. Ty máš druhý vles. Nevím, jestli se budeš clonovat. Ty máš druhý vles. Jaký druhý vles? To je jenom jeden teďka. No, jsou tam dva, víš. Já nevím, nemám kde. Nechat za to. Šmejde, vidíte prostě jak to člověk, já jsem to kopu a on tam prostě vleze. Já jsem tam byl první a říkám, že tu máš druhý vles, ne? Tak bychom si nic nebrali. To je moje tady. Lucky block. Emerald. Nevím asi za to jenom. To. Tak. To je emeraldy, sakra. Ty lucky blocky. Když já většinou ani moc štěstí nemám, ale vždycky se hodí. Taky takový lucky block. Jo, tady je zlata, tady je zlata. Teď se mi to laglo. Výborně, aspoň toho stínu víc vykopat. Tak, další lucky block z redstone, to jsem si naslal poprvé, že mě z redstone spadl lucky block. Je tady za to dokonce aj. Takže další lucky block. Takže já budu mít sharpness dvojku. Už? Jo, bo už mám 18 emeraldů. Prostě. Já jsem to vytěžil, tady něco je nahoře. Ne, o co jsme přišli? Ptáme se ještě. Já jdu do toho druhého vylezu. No, teď jsem tady byl první já, to nezakecáš, ty švejně. Říkám, že jdu do druhého vylezu. No, já už jsem tady dávno stál v tom vylezu. A počkej, tady je čestá, nic. Víte, když máš tam šípy? No a on mi to zebral. To bylo neumyslně. To přísně, to bylo neumyslně tady to. Sharpness 1, knockback 1, Kde? Spam Silverfish. Já mu tady dám lucky blocky do toho zase. Tak, já si koupím 20 meče. Takže co já si koupím, takže... Co bude jedno zlato, on to někde seženu snad. Sharpness 1, 9 emeraldů, mám to akorát. Pojď, raz, dva, tři. Nemáš dva goldy navíc? Ale enderperla, emerald, no. Dva goldy. Můžu dělat goldy nejapko, jestli chceš. Co fakt nechci. Tak potřeba... Sum emeraldu do háje, kde mám se hned? Kde mám splašit ty po sum emeraldu? Já mám 4. No, no teď budu mít 5, no. Protože bych 8, tak budu potřeba ještě 3 někde sehnat, ty krásno. Proč tyhle nejsou větší? Tyhle jsou hodně prťavý. Nemůže, když se zakoupu do stěny, tak pojďme ve stěně už nic není, ne? Ne. Sakra. Takže jsem taky chtěl udělat sharpness, no nic, aspoň má ten sharpness 1, no. Ale mám jednu enderperlu, tyjo. Takže teoreticky v případě nejvyšší nouze se můžu dát port pryč. Co jsi to chtěl, ty jsi chtěl dva goldy? Mhm. Klidně ti dám dva košek 9. Ach, a za chvilku to spadne. Na co vůbec potřebuješ ty goldy? Co to tam máš? Na co máš ty goldy? Já? No? Tak něco ti hodím pocem. Jestli zase šel. Tady jsem za tebou. No, tu máš enchantované kalhotky. Je, díky. Protection 1, paráda. Kdyby byl ještě... Co mám? Mám skoro všechno dia. Teď si stáv nic není, tam jsou blbosti. Ale já pokud bych chtěl tady emerald ještě. Tak. Ne? Já tam nahodím silverfish. A to zabiju na jednu ránu zrovna. Ne, právě já jsem do toho hitoval. Hej, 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 hej. Taky tam nahoďka, ne? Pojď sem. Bacha, no to jsme si zrovna moc. The green walls? Ty, kam ta silverfish jde, ty, on je nějaký divný. Nechalu sem. Pojď. Utíkám. Šmejde, chcípni. Hele, 7 už jenom? A to jsi ty, sorry. Já si... Já koupím... Dáme na tady za červenou zdi. Hlídám, takže však mě... Pojď sem. Bacha, u nás, jak jsme byli, tak tam jsou. Tak pojď sem schovat. Snažím se.
Dobrý, myslím, že po mně nejdou. Jste. O, diamantový kaloty. No. Diamantová helma. No, železná helma. Ty, jak tam to jde? Já bych se mi spíš chestplate, tyjo, tady vždycky dostává největší čočku. Bacha, zmáčkni shift. Já mám nehorazně toho. Na, tu máš knockback. Jo. A co s tím mám dělat? No to máš odpalovat si. Když to má knockback 4. Já jsi prostě normálně novým tlačítkem mátit, jo? Já mám bacha, červený zdi, jo, tak bacha, že nás nepřijel tam zprava. Jo, počkej, ty dobrý nápad. Pojď se posunout, pojď. Pojď. Ne? Pojď. Běžím. Pojď. Co nejdal, odsuď. Rozumím. Tak, tady. No, tu ti hodím sharpness a spoj si to. No a čím? Kde? No u kovadliny, já si spojím. No to jde. Prostě někde. Tam je kovadlina. Kde je kovadlina? Jo. Bacha. Jo, mám sharpness 2. Bacha. Co se stojí to? Au. Tyhle, to je zase ten cheater, co jsem ho potkal minule. Dobře, když mi jde. Ty ho mě zapálil, what the fuck. To je zase ten cheater tady to. Bacha, zapo. Já už jsem mrtvý. No taky. Tam přišel. Počkej, kam je to bugli? Do háje, kam je to zase sportlo, ty vole. Lítáš, ne, teď. No to jenom, že mi tady furt někam zase... Kde to zase sem, do prdele. Jak mi tady prostě zakempili, to není fair. To je přesně to, co jsem říkal, zakempit se v podzemí prostě. Já jsem si chtěl spojit meč, abych měl sharp na 4 a fire aspect. No nic, to... no nic, tak to ukončíme. Tak jo, tak počkej, já jsem měl lobíčko, tak už je to štve. Portování blbý. Ještě bych natočil tu informačku, ne? Mhm. Tak. Tak kde jsi? Tady. Tady seš. Tak můžem. Jo. Tak lidi, jak my to tam dnešek ukončíme, máme tady pěknou duhu a... My s vámi tam prostě koučíme, ještě děkujeme za schynutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapojete o hodnotě, dneska to bylo spousta cheaterů, ale bohužel to se dá dělat. No a narazil jsem vlastně ten cheater zabil, že tam bugli do nějakých bloků, ani nevím kam pořádně a no však to jste viděli na videu a my s vámi tam prostě koučíme, ještě jednou děkujeme za schynutí a zase někdy, ahoj. Čau.